Vítám vás u další části tutoriálu ke střihovému programu Movid Edit Pro 2016 a v této části se podíváme na práci s audiem. A najdu si část, kterou chci vložit do videa. Nazdar, tady Jan Štumpa, kameramana, vítám vás na svém vlogu Audiovizi celkově. Tak jde o úvod k mému vlogu, který jsem si přejmenoval. Po vložení vlogu na časovou osu vidíme, že se nám tady vytvořil waveform, což je grafické znázornění audia a hlasitosti. Pokud zde waveform nemáte, je možné jej vytvořit kliknutím na projekt pravý tlačítko Audio Function a Create Waveform. Když počkáte, než vám tady vyjede výpočet. A pak se vám pod videem objeví tento waveform. Pro lepší přehlednost a práci s audiem je dobré si rozdělit klip na video a audio složku. To se udělá tak, že pravým tlačítkem najedeme na Audio Functions a zaškrtneme tuto záložku nebo s klávesovou zkratku CTRL-H. Teď se nám video rozdělilo na video a audio složku. A waveform je daleko přehlednější v této podobě. Klip je zatím stále spojen, takže s ním můžeme pracovat stejně, jak kdyby byl v té původní variantě. Vítám vás na svém vlogu zaměření. Tak, tady si odstřihnu ten překec. Takže si rozstřihnu video a jdeme dál. Vítám vás na svém vlogu zaměření především na natáčení. Pokud jste video... Tak, teď si chci vystřihnout tuhle část, takže můžu využít této funkce a remove from start a automaticky se nám to všechno posune. Pokud jste videotvůrce jako já, pokud jste živnostní videotvůrce jako já, nebo vás jenom zajímá natáčení. Takže chtěl by to ještě odstřihnout, takže opět můžu remove start. Pokud jste živnostní videotvůrce jako já, nebo vás jenom zajímá natáčení, určitě odebírejte můj kanál a mám pro vás novou změnu. Tento kanál, který používám, si chci nechat jako svůj osobní a všechny videa budu dávat na tento nový kanál. Cinevlog. Je to přesně o tom. Je to přesně takový, jak to zní. A zde si můžu opět vystřihnout. Je to přesně o tom. Je to přesně takový, jak to zní. Tak, rozstřihnu. Je to přesně o tom, je to přesně tak. A vystřihnu si opět. Je to přesně takový, jak to zní. Bude to vlog o natáčení. O filmu. Audiovizi celkově. Štumpa, kameramana, vítám vás na svém vlogu. Jde slyšet, že v pozadí máme šum. A toho šumu se můžeme zbavit. Můžeme to udělat tak, že pravým tlačítkem dáme si Audio Cleaning a zde potřebujeme denoiser. Zde si můžeme dát General Tape Noise Removal, Weak nebo Strong, je zde pak spousta dalšího nastavení pro odstranění třeba zvuku letadla, odstranění toho telefonního pípání a další věci. Takže my si tady dáme Remove Weak. Zde si v náhledu můžeme přehrát tu část. A v náhledu si to můžeme přehrát, jak to bude znít. Nazdar, tady Jan Štumpa, kameraman, a vítám vás na svém vlogu o filmové technice. Tímto ukazatelem je potom potřeba nastavit, jak moc se ten zvuk má odebrat. Když to dám na nulu. Nazdar, tady Jan Štumpa, kameraman, a vítám vás. Tak slyšíme, že je v pozadí šum, když to dáme třeba na 30. Vítám vás na svém vlogu o filmové technice. Tady Jan Štumpa, kameraman, a vítám. Tak slyšíme, že v pozadí je stále šum, dáme to úplně na maximum, na 40 a uvidíme. Ano, vítám vás na svém vlogu o filmové technice. Tak. Takto jsme se zbavili šumu v pozadí.
pokud budeme chtít pracovat s audiem dál a nepotřebujeme video, můžeme si tyto složky rozdělit úplně. A to uděláme tím, že si označíme klip a dáme ungroup. A teď s těmi klipy pohybujeme jednotlivě. Máme rozdělené audio. Bude to vlog o natáčení. Rozdělené audio. Pokud chceme audio s videem spojit dohromady, musím si to dát pod sebe a dáme spojit. Aha, tady se mi to pořád označuje, protože mám toto. Dám si tady kurzor pro jednotlivou práci. Tak. A můžu vložit nějakou hudbu na pozadí. Najdu si, kde mám nějakou hudbu. Tak vložím zde třeba nějakou hudbu. Opět můžeme označit. Vložit pod video. Tak vidíme waveform. Čistě podle poslechu slyšíme, že hudba je dost nahlas. Pokud se chceme podívat graficky, co se děje v jednotlivých stopách, můžeme zde touto poslední ikonkou zapnout mixer a můžeme si to přehrát. Zde se nám pro každou osu graficky zobrazuje audio a my si můžeme teďka tuto osu, třetí osu, zeslabit. Třeba na minus 27 decibelů. Vidíte můj kanál a mám pro vás novou změnu. Tento kanál, který používám, si chci nechat jako svůj osobní a všechny videa budu dávat na tento nový kanál. Tak. Můžu zesílit ještě své mluvení. Dám to tady třeba o 3 decibely. Cineblock. Já. Je to přesně takový, jak mluví. Bude to o filmové technice, pokud jste živnostní videotvůrce jako já. Pokud chceme ručně zeslabovat a zesilovat video, můžeme to udělat touto ikonkou uprostřed klipu. Můžeme buď zesilit nebo zeslabit, nebo úplně vypnout zvuk. S audiem můžeme pracovat stejně jako s videem, to znamená, že můžeme aplikovat opět nějaké zvukové přechody. Tady Jan Štumpa kamer. To ukážu třeba zde. Nazdar, tady Jan Štumpa, kameraman, a vítám vás na svém vlogu. Pak je zde ještě pár užitečných nástrojů, které můžete využít. Že opět si označíme klip, dáme pravé tlačítko a dáme echo a reverb. Najde nám takovéto grafické znázornění. A my si můžeme dát třeba echo efekt, který zapneme tímto tlačítkem a najedeme si, na co chceme, aby to znělo. Takže dáme třeba robot-like a uslyšíme změnu. Nikdo tvůrce jako já, nebo vás jenom zajímá natáčení, určitě odebírejte můj kanál a mám pro vás novou změnu. Tento kanál, který používám, si chci nechat jako svůj osobní a všechny videa budu dávat na tento nový kanál. Cineblock. Reverb nám zase dá prostorový vyjádření toho zvuku. Se jako já, nebo vás jenom zajímá natáčení, určitě odebírejte můj kanál a mám pro vás svou změnu. Tento kanál, který používám, si chci nechat jako svůj osobní a všechny videa budu dávat na tento nový kanál. Cineblock. Zde už si to můžete sami proklikat a zjistit, co dělá který efekt. A to bychom měli nějakou základní úpravu audia programu Movie Edit Pro 2016.